Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Vanishing of Ethan Carter. Jenom jsem tak přemýšlel, že doufám, že tohle není jedna z těch her, kde si musíte pamatovat věci, které se staly před nějakou dobou. Protože jestli jo, tak to jsme pěkně v háji. Vzhledem tomu, že to natáčím v rozpětí několika týdnů, ale pár dílů. Tak to asi nebude úplně ideální záležitost. No. Tam jsme byli, že jo? Tam byly ty místnosti. Tam jsme to zkoušeli. Co je tohle, to je lanovka? Vede tam nějaká cesta? Vede. Ale prozkoumáme to tady ještě v okolí. Já vůbec nemám šajna, co teďka se dělá, co máme. Kam máme jít, co máme dělat a tak dále. Do té doby, než jsem překročil tenhle most, tak jsem to viděl, protože jsem to měl nakoukáno, teďka absolutně nevím. Teďka už hraju normálně naslepo jako každý jiný. Což je super teda, na jednu stranu, na druhou. Jsem tak nějak přišel o tu jistotu toho, že vím, co dělám. Což je vždycky super u hry tohoto typu. Aspoň pro mě, protože já se většinou v těchto hrách ztrácím. Tady to vypadá, že to je prázdný. Jako může to být ještě hezčí ta hra. Nemůže. Tohle to vypadá jako by vstup do další části mapy. Řekněme, že ta mapa je vždycky rozdělená do nějakých jakože kapitol. A tam to je prostě další kapitola. Myslím, že na tu ještě nejsme úplně připraveni. Půjdeme prozkoumat tohle, jestli se tam dá vstoupit normálně. Vypadá to, že by se mohlo dát. Jo. Dá se. Co jsem pokoj? Šel dovnitř, to je vše. Sakra. To bude odhalovat ten příběh toho, co se dělo. Tak nic, jsem myslel, že každá místnost bude mít nějaký takovýhle flashback. Vandegrift. OK. Ethan disturbed the sleeper. Spáče. He must be punished. Oni o tom věděli všichni. Všichni o tom věděli. Ethan chudák to náhodou probudil. Nechtěně. Se něco myhlo, blízklo. You need to talk to your son. He was poking around in the old Vandegrift house again. Vandegrift, zase. Said he found some secret room. Tajný pokoj. Really? Okay, I will go talk to him. Že by... Počkej, se svým synem. Tohle je mladší hlas, než byl ten mužský hlas předtím v té místnosti. A se svým synem to je... Kde je ona? Já myslím, že ona je jeho matka. Že ona je jeho matka a tam to byl jeho otec a teď to vypadá, že tohle teďka s kým mluvila jeho otec a přehraje se mi to ještě jednou, když tam vlezu. A to je jednorázový. Tato zpráva bude do 5 sekund zničena. Při úspěšnou misi jít ne. Asi ne. I know. Jo. What I don't know is if it's real or not. To je ten dědek, jasně. To je ten dědek. A ten mladý, to je Travis? Že by to byl Travis? Že by Travis byl otec Ethana? OK.
Travis, leave the boy alone. I see how you've been looking at it. You don't even know, do you? You have no idea what's going on. Travis spíš zní jako bratr Ethana. You have to help us. It's the only way. It wants Ethan. You're crazy. You've all gone crazy. To je jiný hlas tohle. Tam jsou tři mužský hlasy. Nebo čtyři, když budeme počítat Ethana. Dědek, Ethan, Travis a tenhle ten týpek. Měl jsem pocit, že tam byl ještě další. Ale to je asi ne. A jeden ženský hlas teda. Tady nic. Tady mi to nic nepřehraje. OK, tak musíme jít tam. Co pak nás čeká? Jasně. Jasně. Všichni. His family blamed him. Whatever it was he'd accidentally let loose, his family was convinced that hurting him would solve their problems. Že obětujou v podstatě. Whatever haunted the Carters was still here somewhere. In the wind. Ve větru. Můžou za to kytky. Doufám, že tuhle hru nepsal M. Night Shyamalan, nebo jak se jmenuje. To by byl divný zvrat. Mohli za to vrzající stromy. To je ta naše knihovna, kterou jsme si procházeli. Je super, že tady nechali stejný typy knížek. Že tam nechali ty názvy. The Narrative of Arthur Gordon Pym of the Nantucket. To vrzání těch parket, když stojím na místě, je docela děsivý. Jasně, tenhle dům zřejmě vrže sám od sebe, ale i tak. Oh, to je dobrá záře. Ty krásu, víte co, kdyby takhle jste vyšli ven a teď najednou takhle se vás, takhle by vás to pozářilo a tady by stála nějaká potvora nebo něco. Prošel jsem všechny, asi jsem prošel všechny místnosti, protože mi to spustilo tu moji větu, nebo tu detektivovou větu. Jsme četli už. Že jsme to četli. Nečetli. Oh, sakra, to je ta rodinka. Takže vlevo Ethan, druhý zleva děda. A třetí zleva Travis. Čtvrtá ta ženská. Takže jsem měl pravdu, pět mužských hlasů tam bylo dokonce. A pak dva ty vpravo. Ta ženská se bavila v té první místnosti podle mě s tím úplně vpravo a pak ten hlas, jak jsem říkal, že ho nedokážu rozpoznat, tak to byl ten druhej zprava. Travis, děda je jasný, i ten je jasný. Ta ženská, a jak to teda je, Travis s tou ženskou a to jsou rodiče Ethana? A ti dva jsou co zač? Bratr, bratranec? Kdo ví? OK, dobře, počkejte. Toho dne, v den pořízení této fotky, no, to je přeložené, jak to musím překládat. Stříček chat byl nepřímý, stříček chat, OK. Stříček chat je vpravo. Dead, to je ten s tou kravatou, to vypadá kravata, prostě v tom svetru. Máma, Travis je brácha, to je dobře, to jsme si mysleli. A Gramp byl klid. Zlý, strejda byl zlý, táta byl smutný, máma byla naštvaná, Travis byl hlasitý, jak to mají, Travis vyváděl, to přeložili, OK, no, proč ne, a děda byl potichu, mamka zlobila, mamka byla nasraná asi, tohle je super, jsem to minul, tu fotku, Kdo ví, kolik jsem toho ještě minul tady?
Ha, ano, co naděláme. Jdeme dál. Tak nám to pomalu tak nějak začíná zapadat všechno do sebe. No ne, vůbec, ale trošku. Van der Grafovic barák je tohle? Pojďme se podívat, ještě si tam není někde nějaká jmenovka. Protože to probudil, že jo? Tak jestli to probudil právě jakoby v tom pokoji, nebo kde? Nebo jestli Van der Grafovi jsou dole? Akorát námořní nějaká ta. Prostě nemůžete mít zvonek a tam na tom nápis Van der Graf. Nebo rodinný erb a na tom napsáno Van der Graf. Třeba abych třeba nespadl dolů, to by nebylo zrovna příjemné. No, uvidíme. Uvidíme a každopádně teď půjdeme dolů. Vezmeme to takhle dokola. Možná můžeme se skočit dolů, ale nebudeme to dělat, třeba nás tady čeká nějaká zpráva nebo něco. Tady nás nic asi nečeká. Co to je, výtah? To je výtah asi. Můžeme dolů? Můžeme se zabít? Nemůžeme, tam je neviditelná zeď, dobře. Okay. A tlačítko, bez tlačítka. Tak nic no, tak... Ty kabely, to je super. Budeme muset sejít. Asi nesejdeme tu dyma. To bude muset vzít asi jindy. Tu dyma to nepůjde, což znamená, že půjdeme dál? Vezmeme to dál tady. Tady to nikam nevedlo, ne? Nebo vedlo to někam? Vede to někam? Vedete do lesa. Můžete si udělat takovou procházku lesem. Wow, fuck. Shit. Okay. Přináší smrt, pokoj nebo trápení? A jak mám odpovědět? Anonymitě před... Prostě jsem, jestli jsem zlej, se rovnou zeptej. Wow. Škoda, že ty titulky tam nezůstávají celou dobu. Tak já odpovídám tím, jestli jdu dopředu nebo dozadu, ale nevím, jako dopředu to první a dozadu to druhý. Můžeš mi zopakovat, prosím, tu větu? Nápovědu, vezmu si nápovědu publikum, nebo 50 na 50. OK, jak jsme se proklikali až k tomuhle stanu? Nevím, nemám šajna. Asi to bylo tak, že jsme odpovídali... První věc, kterou řekla, tak šipka jako posun dopředu, to druhý zase zpět. Ale je škoda, že ty titulky tam nezůstaly delší dobu.
beautiful woman sat by a river. Tak, u řeky seděla překrásná žena. Přistoupila k ní čarodějka a oznámila jí, že se dočká děťátka. Žena plakala štěstím, ale štěstí se proměnilo v obavy a ona pojednou nemohla přestat plakat. Obavy se změnily ve smutek a žena stále plakala. Plakala po dlouhé měsíce a přestávala, jen když upadla do spánku. Pak se dítě narodilo. Kvůli všemu tomu pláči ovšem žena zestárla a už nebyla překrásná. Když byl její syn dost starý, vylezl nahoru, aby našel domov oné čarodějky. Zeptal se jí, zda může jeho matce navrátit ztracenou krásu. Čarodějka se chlapce vyptala na mnohé. Když uslyšela odpovědi, řekla chlapci, že matce o jejím dítěti lhala. Chlapec zmizel a matka byla opět krásná. Ok. Počkej, tady je něco přeškrtaný. To je to samý, ale tady něco pokazil. Beautiful... Jo, ale tohle mi to nepřeloží. U řeky se dělá překrásná žena. Čarodějka jí k ní přistoupila a řekla jí... the woman she was to have a child, jasně, že budeme dítě, the woman začala radostí plakat. Ale radost se změnila ve strach, aniž nemohla přestat plakat. A strach se změnil ve smutek. Tak je to samý. Sadness, ok. Je to samý. Dobře. To je zajímavé. Zajímavé to. Ethan, the point of life is not to rock the boat. Just try to get along. Stop living in your head. Do something real. That's what people respond to. Reality. Další achievement. To jsme nečetli. Ethane Zlatíčko, vzkaz od Ethanovy matky. Ethane Zlatíčko, mrzí mě, že jsem na tebe křičela. Chtěla bych, aby si tenhle vzkaz schoval a četl si ho pokaždé, když se přestanu ovládat. Nemyslím to tak a vím, že mám jazyk jako břitvu. Jsi můj chlapeček, moje drahé, předrahé děťátko. Jen musíš stát nohama pevně na zemi, ano? Jasně. Tu má takový ukryt, kam se někde uprostřed lesa, že jo, kam se chodil schovat. Když na něj všichni byli hnusní a oškliví. Řvali na něj. Teď ovšem nemám nejmenší páru a ponětí, kam jdeme, jsme ztraceni v lese. No, tamhle by ten barák, myslím, že takže, protože tamhle slunko, tak tam je někde ten barák tím směrem, ale... Spíš jako, kam bych měl jít dál. To je nějaká cesta. Tady je cesta. Kam vede ta cesta? Ta vede k těm barákům, odkud jsme přišli. Jasně. To je cesta, která vede okolo a vede nahoru. Tamhle další nějaký barák. A pak byla cesta, která vedla dolů k tomu jezeru, nebo k té řece, nebo co to je. A pak ještě se můžeme dostat dolů k přehradě, ty bláho. Tady je jako docela dost možností kam jít. A jinak to není lineární, tak... Se zase člověk říká, aby po něco nepřišel, že jo, když půjde někam. Jo, tohle vypadá strašně tak jako hezky, tam... Budou pěkný věci, nějaký kostel starý kostel, novější kostel, spíš starý kostel, k tomu připojený novější kostel.
Hřbitov, jo, tady určitě se budou dít úplně normální věci, přesně jak se mělo dít v téhle hře, že jo? Ježíšku na křížku. Vidíš to? Co se tady děje? Vidíš to? Kostelní věž. Vypadá jako přístavba spíš. No nic, jdeme dovnitř, uvidíme. Bude další nějaký flashback nebo něco. Já jenom čekám, až na nás vybavne nějaký parchant. Ne, dobrý. tohle není dobrý. Tohle nejsou hry pro mě. Hororovky a takovýhle hry, to jako... Hele, lampa. Proskoumat, přiblížit, vzít. Neříkej, že můžu brát věci normálně. OK. Můžu skákat? Ne. Musím se skrčit, ale nemůžu skočit. Tak to je nuda, že nemůžu proskoumat tu věž. Tohle vypadá strašně dobře. Krása. Přijde, že to jako... Že by tady to mělo být víc. Že něco přicházím. Že o něco přicházím. Není tam... Nedá se tam jít nahoru? Tady jsou nějaký hrobky. Počkej, podíváme se ještě. Že tam musí sakra jít nahoru, ne? Přece. Si říkám, že tady není zpovědnice, ale to je takový ještě ten starý typ kostela, kde zpovědnice nebyly, že jo? Protože takový ty jakože odpustky a tyhle věci, to bylo až později. A to už byl trošku jiný styl. Tak víte, jako no, tak on vám, pán Bíček, odpustí, řekněte 10krát zdravas Maria a všechno bude oka. To se začalo praktikovat až později. Takže zpovědnice tam asi nebude. Jop, tam nejdu, tam ne, tam nejdem. Sakra. Asi bude muset, hele, proskoumáme to. Vypálené zápalky, nádobka s olejem, rozlitý olej, kulatá skvrna, petrolejka. Petrolejka. Proskoumat. Ještě, že mi to tady lípne ten text přes celou obrazovku, abych jako... Malta zednická lžíce, hromada cihel. Nedostavěné, přerušená. No, oni se snažili něco... zastavit něco nebo někoho. Vandergriff. Vandergriff. Dobře, ale ten dům Vandergriffů, to byl ten malej, jak jsme tam byli, že jo? To asi nebude obyčejný tak, nebo nějaký graffiti. Behenská hvězda, gor, křídlo vrány, vraní pořád, nedův kříž, noha čarodějky, zlámaný kříž. Klepotovi. Obyť Klepotovi, symbol. OK. Takže tady máme nějaký satanisty. Tak jo, jdeme dovnitř. To není dobrý nápad. Zatáhnout, proskoumat. Viděl jsem hodně filmů s Indiana Jonesem, abych viděl, že tohle nemám dělat, ale proskoumáme. Prvé klika.
Vrána, vrána. Klika, klika, vrána, vrána. Vrána! Vrána je tady. Vrána je tady. Hrob. To je nahoře. Tamhle je Ježíšek. OK. Jdeme pro vrádu. Jdeme pro vrádu. A vránu umístíme až v příští epizodě. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Vanishing of Ethan Carter. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Vráno, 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 kde jsi? Vráno, vráno, vráno. Vráno, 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 ne, tady ne. Vráno, vráno, do ráno. Tak čau.